Dobré ráno, vítejte ve Víku. Dneska jedeme na Jöskularson, což je ledovcová zátoka, asi 2,5 hodiny tady odsud. My tady projíždíme v této části Islandu asi jednu z nejhezčích přírodních scenérií, co jsem kdy v životě viděl. My jsme normálně museli udělat další zastávku, protože tady je takhle výhled na všechny ty ledovce. Tak asi po 3 minutách jsme zastavili na další zastávce s dalším výhledem a teďka jsou vidět 2 ledovce. Tamhle takhle. To je nádhera. My jsme dorazili do návštěvnického centra u ledovce Skaftafell a jdeme se podívat k vodopádu Svartifoss. Tady se takhle už otevírají špičky ledovců a tam je to všechno takhle, to je lávový pole. To je on, černý vodopád. Tady ten Svartifoss, nebo tady ten vodopád Svartifoss se přezdívá černý vodopád díky čedičovým kamenům, který tady jsou, vlastně se tady vytvořili, když tady vyhasla místní sopka. Tak se vám jdeme podívat. Tak my se otáčíme a jdeme se podívat na ledovec Skaftafell. Teď jsme tady potkali Čechy a ty tady jsou s Čedokem na 4 dny a mají to prej strašně nadupaný. Tak si mysleli, že já jsem taky průvodce, ale jsem takhle rodinný průvodce. Šikovnej průvodce. Po dalších 40 minutách jsme přišli k ledovci a hele ten výhled, jo. To je nádhera, ale jak se tady ochladila hnedka u toho, ty, a to je zima. Ledovec poprvé v ruce. Mami, hop! Nechci, jo. Tady téměř zase nikdo není, ty jo. My se tady potkali zase tam ty Čechy, se kterými jsme se viděli u těch vodopádů. Oni jedou na Jöskularson, to je vlastně ta zátoka ledovcová, na kterou se pojedeme podívat potom. Ale, hele, prostě. Tady je takhle zátoka, prostě tady byl takhle kdysi ledovec a jak to postupně taje, tak to udělalo takhle jezírko. A vlastně ten ledovec, jakoby ten hlavní, je tam takhle nahoře. A tady to je jenom ten cíp, jakoby, a ono se to pak táhne ještě doleva za hory a doprava za hory. Ta příroda na Islandu, to je prostě, to na to nemám slovo. Nejhorší na tom je, že na nějakých 100 nebo 200 let takovýhle místa už tady vůbec nebudou. No jak to taje, tak do 200, mezi 100 a 200 lety už by tady prostě tady to ledovce ani být neměli. Nejenom tenhle, ale všechny ostatní na Islandu. To je hrozný. Tak a my pomalu jdeme zpátky k autu a pojedeme dál do městečka Hof, tam si chceme vyfotit takový baráček, který má trávu na střeše a potom pojedeme do téhle dosové zátoky Jöskularson. A my jsme zastavili ve městečku Hof, nebo ve městečku,
a je takových 20 baráků. A Verča tady našla takhle krásný kostel. Tenhle kostelík tady stojí od roku 1884 a vlastně je postavený s tou travnatou střechou, což je jakoby staromódní styl tady na Islandu a v současné době už jich je jenom 6 v celé zemi. Tak a my už se nacházíme v ledovcový zátoce Fjallsadalen a jdeme se podívat na tu ledovcovou zátoku. Tamhle takhle vzadu už vykukujou ledovce. A tady takhle dole, hnedka za kopečkem, už by měla být zátoka. Tohle je zatím jednoznačně největší a nejmodřejší ledovec, který jsme tady viděli. Tak a tohle je Fjallsadalen, ještě tady je Jöskularson a tam by měli být prý tulení. Jo? A musíš to vytáhnout. A tamhle takhle na těch lodičkách, oni to takhle celý prokroužejí mezi krama. Vidíme tuleně. Vidíme dva tuleně. Tyjo, to má takový štěstí. Pojď, pojď se podívat, no pojď, poslucha. Poslouchá mě. Koukej, koukej. Počkej, počkej trošku, ty jo. Tak co veru? Jöskularson. Jöskularson, jo. Jo, ale to zátoka. Viděli jsme pár tuleňů. Dokonce se nám je podařilo i natočit úplně suprově. A teďka se jdeme podívat na diamantovou pláž, takže vlastně všechny tady ty krys tady z toho ledovce, oni se tam asi kilometr dál nebo 2 kilometry dál stejkají do oceánu a vlastně ty vlny z toho oceánu je vracejí na tu černou pláž tam. Tak se tam jdeme podívat a doufám, že tam nějaký budou. A co zátoka tady, Veru? Líbila? Moc, ale škoda, že nejsou vidět ty hory. No to jo, no, tamhle takhle vzáru, jak je šedivo, tak tam jsou úplně ohromné hory, které jsme viděli ze silnice předtím a to by bylo úplně. To už bychom byli úplně nejšťastnější. Je hrozně pozdě už. Už se stmívá, že jo? Ráno jedině. A dneska večer bydlíme na farmě. Tak jsme všichni zvědaví, jak to tam bude vypadat. Podle fotek to bylo takový v pohodě, takový hezký. Ale je to prostě farma, to tak uvidíme. Farma, ne. Ne, je to farma, je to rodinná farma prostě. A to je vlastně úplně to nejvýchodnější, kde už budeme na Islandu tady, na tom jihu. Tak tohle je poprvé, co se na pláži a je tady led. Tamhle jsou takhle, koukej Veru, tamhle. Kde? Tady, všude. U té vody. Tak tohle je hustý teda. A
A vlastně ta zátoka, ve které jsme byli teď, tak ty ledový kryt dostaví tady do moře a vlastně to moře to vyplavuje zpátky a pak se to tady ocitá na tady té pláži. A tamhle takhle vzadu, tam jsou úplně ohromný. Ale tady ta strašná mlha. Není vůbec vidět nic takhle. Je tam prostě vlny. Některé ty ledy jsou úplně prostě průzračně modrý. Já jsem fotil tak zbyselačně, z toho nateklo do bot. Tak tohle je baráček. Tohle je baráček, ve kterém bydlíme. Zvenčí to vypadá teda hrozně, a to okolí je úplně hrozný. Ale zvenčí to vypadá hrozně, ale vevnitř to je teda pěkný, takový hezký, útulný. Tak a to je pro dnešek všechno. Zítra máme poslední celý den tady a do týdne zatím čau.